Furt tam. Ne, na druhou stranu dej. Do kopca. Co? Tam dej tu prdel. Abych tam přijížděl v klidu na jedničku, tak jenom na krk a přestali, jo. Na koordinace, vole, rozjet se, vole, a pojď! Nemůž. Nemůž. Vidíš, skoro to dál. Jsem věděl, že se dá rozjedu. Ale tím, že jsi to dál, tak ti pomůžeme to vytlačit. Jinak bych se na tebe vysral. Stačil, kdyby zmáčkl spojku, tak by to vyjel. Zamáčklo se to, kurva. Klidu projede. My jsme to měli točit, kurva. Já jsem si piča dal. Krásou se to přivyklo jako ní. Já to taky dal. To se mě rozdělení. Ale čuní se do toho. Je do toho. Aha, dobrý. Tak, ty se znali toho. Kurva! Prdele, vole! To není normální, toto. Ale je.